Největším problémem budovy je střecha. Nedostačující jsou i izolace a okna. Nový vzhled by si zasloužil nejen interiér, ale i venkovní fasáda. To vše předpokládá investici mnoha milionů korun. Město samozřejmě může investovat pouze do svých budov, proto jsme začali jednat o možnosti darování budovy Sokolovny do majetku města. Ta budova je historická, je to uprostřed města a určitě máme zájem jakýmsi způsobem to upravit a opravit. Bystřičtí se nyní chystají obnovit jednání se Sokoly, která započala již před téměř 3 lety a poslední dobou usnula na mrtvém bodě. Poslední usnesení je, že město Bystřice by poskytlo župě dar určený pro podporu tělovýchovy a sportu ve výši přibližně 1 milion, což je vlastně kompenzace finančních prostředků přidělených župou Sokolu Bystřice. Ten dar bude použit pro jednoty výhradně na opravy sokolského majetku. Bystřickým se platba milionu korun nezamlouvá, a to kvůli financím, které by do oprav následně vložili. Úpravy tak, aby ta Sokolovna mohla být funkční, jsou zhruba za 10 milionů korun. Další úpravy by se týkaly vlastně toho, aby ta budova dál žila. To znamená, chtěli bychom zde nastěhovat Kopretinu, což je mateřské centrum, na dosah Nízkoprahové centrum, plus dědům dětí a mládeže. Sokolovna by pak měla i nadále sloužit svému původnímu účelu, čímž by byla naplněna jedna z podmínek Sokolů. Bystřičtí radní chtějí tradici Sokola ve městě zachovat. Sokolům by i nadále byla k dispozici kancelář a samozřejmě určitý počet cvičebních hodin týdně. Sokolové si špatný stav budovy uvědomují, jim samotným však na opravy chybí potřebné finance. Od finančního vyrovnání s městem však rozhodně nehodlají ustoupit a díky novému občanskému zákoníku ani nemohou. Původní návrh dohody byl v podstatě zbavení se sokolského majetku bez adekvátní kompenzace. Po převodu majetku si měli členové Sokola platit cvičební prostory stejně jako jakýkoliv jiný občan. Jen cena převáděných pozemků by činila 3 miliony. O dalším osudu historické budovy rozhodnou příští měsíce. Pokud bude jednání úspěšné, vznikne v prostoru za Sokolovnou navíc otevřené sportoviště, které budou moci využívat i děti z přilehlé základní školy. Kurty, které jsou hned vedle budovy, by i nadále zůstaly v majetku Sokolů.